Mladíkovi, který loni na Třešsku okradl seniorku, hrozí 5 let za mřížemi. Dopaden byl minulý týden. Začátkem loňského roku přišel na večer k rodinnému domu a zaklepal na okno. Otevřela 86letá žena a když ji požádal o sklenici vody, v dobré víře neznámého muže pustila do domu. Pachatel v nestřežené chvíli prohledal místnost a ukradl peněženku s hotovostí. Po jeho odchodu žena zjistila, že přišla o 60 000 korun. Nejde navíc o jediné provinění 20letého muže z Třebíčka. Dále nabízel nezletilým a mladistvým marihuanu, a to například v obci na Telčsku. Gurmáni se do Pelhřimovské knihovny už podruhé přišli poučit od kuchaře Tomáše Pergla. Jeho další lekce v pondělí představila zajímavou kombinaci králičího a vepřového masa. Další vaření mezi knihami se plánuje v jarních měsících. Pracovníci Jihlavské radnice pomáhají Pardubické vysoké škole chemicko-technologické, která pracuje na projektu Ministerstva kultury zabývajícím se českým uměním ve veřejném prostoru 50. až 80. let 20. století. Ani na magistrátu však neznají osudy žulové plastiky s názvem Klasy, která stála před takzvaným agrodomem na rohu ulic Fricova a Havlíčkova. Radnice pátrá i po stopách plastiky Vysočina, která měla své místo před hotelem Jihlava, dnešním bytovým domem v okružní ulici číslo popisné 7. Jakékoliv zmínky o těchto dílech, jejich fotografie, nákresy, náčrty nebo další informace jsou vítány. Zpracování studií nebo projektových dokumentací týkajících se zásobování pitnou vodou, odvádění a čištění odpadních vod a ochrany před povodněmi nebo suchem i letos podpoří krajský grantový program Čistá voda. Peníze je možné využít také na hydrogeologické průzkumy či průzkumné vrty za účelem vyhledávání zdrojů podzemní vody. Žadatelé z řad obcí, svazku obcí nebo jiných vlastníků vodárenské infrastruktury mohou žádosti o poskytnutí dotace podávat od 10. do 24. března. Po roční odmlce se stal Pelhřimovský zimní stadion opět dějištěm play-off. Ke druhému zápasu osmifinálové série totiž přijeli Klatovy a už v 7. minutě se zásluhou Němce dostali do vedení. Domácí bezděk v zápětí vyrovnal a po zásahu Kopice lední medvědi vedli. Začátek 3. 20minutovky byl v gólové režii hostů. O konečném výsledku nerozhodlo po vyrovnaném stavu ani prodloužení. V tom rozhodujícím trefa nepadla a tak přišly na řadu samostatné nájezdy. Ty dospěly až do 6. série, když se jako jediný ze všech střelců prosadil Milan Švarc. Klatovy se tak ujímají vedení 2-0. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.